bude to určitě mužstvo kvalitní, i když my jsme v tomhle zápase samozřejmě favoriti. Hřiště tam bude určitě, nebo je menší, jak na délku, tak i na šířku, takže bude to hodně soubojový zápas, ale nicméně my jedeme za postupem nebo pro postup a uděláme pro to maximum, takže věřím, že to zvládneme. Ano, rozebrali jsme se ho velice důkladně, protože mají tam ve svých řadách velice kvalitní hráče. Každopádně v soutěži ještě neinkasovali gól, takže nedostali v branku, takže velice dobře brání. Takže jsme si to rozebrali i včera na tréninku, jsme nějakým způsobem zkoušeli, jak se do nich dostat a jakým způsobem tu jejich defenzivu překonat a střelit nějakou branku a samozřejmě hlavně postup. Určitě nějaké hráče vyměníme, dostanou prostor jiní hráči, ale myslím si, že to by to nemělo v našem výkonu být znát, že přece jenom ten kádr máme docela široký a kvalitní, takže věřím, že to zvládneme.